Tak a nesmíme se ani hnout, nepadáme, držíme, nesmějem se. Držíme. No a aby to nebylo tak jednoduchý, jo, aby jsme se takhle nezastavovali, tak když přestane hrát muzika, tak si všichni takhle sedneme na bobek, jo. Takže přestane hrát muzika, posadíme se na bobek a ani se nehnem. Vůbec si nesmíme hejbat. Rychle dolů. Nehejbem se. Tak, držíme, dáme si další pravidlo a to bude, že když přestane hrát muzika, tak všichni budeme stát normálně, ale vyplázneme jazyk, pořádně, jo? A nesmíte hýbat ani jazykem, jinak vám ho vezmem. Můžeme stát a vyplázem, ale nehejbáme ani jazykem, jak vám ho vezmem. Jestli budete hejbat, tak pošlu dolů čerta, ten vám ho napíchne. Open Gangnam Style. Ale skáčeme, tancujeme a tam je teplo. Pořádně jazyk. Skvělý. A ještě k tomu přidáme, že bude vypláznutý jazyk a chytíme se za uši. Pořádně ukažte. Za obě. Tak, paráda. Jazyk uši, správně, nehejbem se. Hezky. No a teď si dáme úplně to nejtěžší pravidlo, který jde, a to je holubička. Víme, jak vypadá holubička? Právě, takže když nám chce hrát muzika, uděláme holubičku a nesmíme se vůbec hejbat, nesmíme padat a pořádně pevně stát. Holubičku. A nehejbem se, nehejbem se, já vás vidím, nepodpíráme se druhou nohou, držíme, jsme sochy. Holubičku, držíme, nepadáme. Počkej, nebuchneš holčičku. Tak, dáme si předposlední pravidlo a to bude, že když nám přestane hrát muzika, tak stojíme, jak jsme se zrovna zastavili, ale někoho se musíme chytit, nějakého kámoše. Můžeme ve dvou, ve třech a uděláte jednu velkou společnou sochu, tak nesmíte se hejbat. Rychle si někoho chytíme, nějakého kámoše. Holubička už nemusí být, už ne, stojíme, nehejbem se ale. Nehejbem se. Hezky a dáme si poslední pravidlo. A to bude, že když nám přestane hrát muzika, tak se chytíme za hlavu a nehejbem se, jo? Ani trošku. A usmíváme se. Povinně.
A usmíváme se, stejně jako Perníček. A nehejmem se, ale držíme. Skvělé, jak dlouho to vydržíte. Nehejbem se. Paráda. Pořádně si zatleskejte. Pořádně zadupejte. No a kdo s námi tancoval, tak teďko tady uděláme takhle frontu. No a naši čertíci vám rozdají lízátko za to, jak vám to šlo. Takže kdo s námi tancoval, pojďte si pro lízátko, protože si ho určitě zasloužíte. Byli jsme skvělí tanečníci. Pardon. Čerta se nebojte. Takže všichni naši tanečníci dostanou lízátko.